Ahoj, lidé dobří, že tady mám od včerejška tyhle bedlí hlavy, tak jsem si nachystala trojobal, budou řízky. Tak, řízky jsou obaleny, můžeme začít smažit. Pořádně si rozehřeju olej a jdeme na to. Takhle pěkně dozlatová, po obou stranách, osmažíme všechny. Tady máme nasmažené naše bedlí řízky. Někdo si je dá z kaší, někdo šťouchanýma bramborama, někdo jenom normálníma bramborama. Já si k tomu nedám nic, já to budu na férovku baštit samotný. Dobrou chuť!